Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem Let's Play Mafia 2. Jestli jste sledovali předchozí díl, tak víte, kam právě máme namířeno. Kromě toho, že si rozflákáme auto a zničíme tady značky, tak máme namířeno za sestrou Marie něco, nějaký divný jméno, která nám pomůže se dostat do federální budovy, abychom mohli ukrást přídělové lístky na benzín a mohli si tak vydělat nějaké peníze. Tahle práce pro Henryho Tomasina, s kterým jsme se v předchozí epizodě seznámili, díky Joeovi, jak jinak. A tudy to není. Kde bydlí ta bába? Je tady vedle? Že by tady? Tady. Super. A to je nějaká Marie něco. Jo, tohle. Anilo. Jo, co pak byste dal? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Fajn, víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Tak pojď, Mařko. Se dokonce zamkne ty dveře, no to je perfektní, to je skvělé, jak je to skvěle udělané. Tak pojď, dělej. A tady mám káru, která je do háje, jsem si ji úplně zrušil. No. Ach jo. Tak, nastup si. Dělej. A chudák. Fajn, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. Tak já si radši zapnu omezovač. Fajn. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít zadem. Zadní dveře jsou v noci otevřený? Ne, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. Budeme hledat safe, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si tipla, je v horním patře. Stejně tak ředitelova kancelář má tam klíče od sejfu. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam lídači. Takže do horního patra, do ředitelovy kanceláře ukrás klíče a pak do sejfu a bacha na hlídače, jasný, chápu, rozumím. A nejspíš to hnedka zkazím, protože mě odhalejí parchanti. S touhle misí jsem měl vždycky problémy na střední obtížnost. Takže na těžkou to bude opravdu vtipný. Jo, tady... Ježíš, proč zahazuješ svoji tašku, ženská? Vem si ji. Já bych tě nepřejel, tohle přece není GTAčko, tady nepřijíždíme lidi na potkání. Ani, tak mě vysaďte tady u nemocnice. Tak si vystup. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slezení. Díky, Marie. To nebylo teda. Díky za slezení. To je jako... Ještě abys nadávala, ty. Bábo. Tu jima to nepůjde. Chodník, bacha, vypneme omezovač a vezmeme to tudy. No, ještě si zatrup, ty vole. Ještě si na mě zatrup. Ale zaparkujeme auto tady. Trošku inteligentnějíc. Jo. Tak, abychom mohli rychle zdrhnout. A vezmeme to tady do zádu, protože tady by někde mělo být to okno, tamhle. Tam půjdeme podívat. No je to tady pěkný, je to tady opravdu krásný. Tak tady si vyskočíme.
No, samozřejmě tam musíte dát video, že jo, tam můžete nechat normálně. Tak. A teď má nějaký pocit, musíme vylézt nahoru. Jo, ale on je sice tady to okýnko, ale dá se vylézt úplně nahoru? A sem? Je jasný, dá. To by mělo být totiž trochu snažší. Zůstaň skrytý. Se v kleku dostaneš. No a jak klečím? Cčkem. Cčkem se dostanu za ně. Tohle asi nebude ředitelova kancelář. Tohle bude normální kancel. Tady nic nenajdeme. A mám nějaký pocit, že tady nikdo není. Tak. Pojďme dál. Tady by taky nikdo neměl být. Hlavně. To hajzlu. Či bláho, to bylo těsný. Já je nevidím na mapě. Doufám, že jim nebudou vadit otevřený dveře. Já myslím, že je vidím na minimapě. Jako policajty, a evidentně nevidím. Tak, tohle bude větší oříšek, než jsem si myslel. Tohle bude trošku zábavnější. No, vypadá to, že... Počívat a čumět na televizi. Cože, ty jsi koupil televizi? Na to si vsaď. Ty vole, vždy to stojí pomalu víc než auto. Jak jsi to mohl dovolit? Marin Slejdalů před pár měsíce má umřel a něco málo nám odkázal. A ty jsi za to koupil televizi. To je safe, ale... Tamhle jde. Kancelář by měla být. Pozor. Jasně, kouknu doleva, nekouknu doprava. Tady další hlídač. To bylo těsný. Pozor, ten kancel, tohle není kancel určitě. Kancel by měl být tady někde. Doufám, že se neotočí, jdeme dál. Musí se na něj někdy přijít podívat. Sedmipalcová černobílá obrazovka. Chytne všechny tři programy. Tohle bude kancel. No, to zní úžasně. Tohle není kancel, tohle je kancel. Tady je kancelář ředitele. Klíče by tady měly být. Hlavně drž hubu, vy to tě neslyší. Skvělý, klíče jsou tady. Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. To by mě asi nenapadlo. Ještě ji neviděla. Tamhle byl policajt. Pozor, co je tohle z toho? Playboy! To budeme muset asi vyeditovat. Dobře, zavřeme dveře. Hlavně tady nepřevrhnout. Nikdo tu není. Pozor, jsou tady otevřený záchody. Teď se podíváme tady. Nikdo tu není, skvělé. A safe je... Fuj, ty bláho, to bylo tak. Jde sem? Tohle je čím dál tím lepší. Jo, jde sem. Své matky na venkově. Sakra. Musíme se schovat. A sem do kanclu. Většinou kreslený seriály kvůli válce nic. Ježíš, to bude. Kolik peněz na koukání na kreslený postavičky. Kam liš. Prodavač mi tvrdil, že až válka skončí, začnou tam přenášet i sportovní pořady. Tak tomu uvěřím, až to uvidím. Ježíš, onde sem. Koukal na ty seriály, dostal jsem nápad. A je to tady. Fajn, Einsteine, tak ven s tím. Ježíš, on tam na mě snad čeká. Co kdybys mohl ovládat kreslený film? Co tím myslíš? Ovládat kreslený film. Ovládat. Mohl bys řídit nějakýho chlapa na obrazovce. Mohl by běhat sem a tam, jezdit s autem. Možná dokonce střílet z bouchačky. Na různý věci. Ty snad čekáš tohle, ne? Jak by to jako sakra fungovalo?
No, to jsem ještě nevymyslel. Hele, asi bys měl nějakou krabičku s tlačítkama, která by řídila toho chlapa na obrazovce. S jedním tlačítkem bys chodil, jiným bys střílel a s třeba dalším. Jo, tak tohle je ten tvůj geniální nápad. Zní to zajímavě, ale to nebude nikdy fungovat. Fakt? Jednou na to určitě někdo přijde. Klidně se vsaď. Jasně. A bude to hned po tom, co někdo poletí na měsíc. Jo, jo. Dobře, já se vrátím ke své křížovce. Ale víš co, hlavně si neublíž s tou tuškou. No dobré, v pohodě, k nám zády, tak to by nám mohlo hrát do karet. Kancel je tady, pojďme rychle se dostat dovnitř, ať nejsme vidět. Tak, sakra, jsme se netrefili. Druhý a třetí, máme hotovo. Jsme vnitř. Paráda. A bacha, ještě se tady můžeme porozhlídnout, jestli bychom tady náhodou nenašli další Playboy. Asi ne, asi tady žádný nebude. Jeden zřejmě byl až. Co ten alarm? Dá se třeba nějak vypnout? Asi nedá, uvidíme. Otevřeme safe. Dělej, vem ty lístky, dělej, vem, tak. A do hajzlu. A rychle pryč. A kurva. Dělej, vylez s tím oknem. Nikoho nesmíme zabít, jinak nám Henry strhne výplatu. Na to ti víš co. Jo, jen si střílete, tam už nikdo dávno není. Tak dělej, přelez to. Paráda. No tak tohle šlo daleko líp, než jsem si poprvé myslel. To jsem předpokládal, že to nějak zkazím a... budu to muset opakovat. Ale nakonec ne, nakonec se nám to krásně povedlo, tak se tady otočíme. A necháme tady ty fízly, ať si tady vyšetřujou. A my si jedeme hezky pryč. My si jedeme hezky s lístkama do hospody. Ty vole, jeden. Neumíš řídit. Tam. Naštěstí je hospoda docela blízko, takže si nemusíme nikam zajíždět. Tak. Zastavíme to tady. Před přechodem. Jdeme dovnitř, dostaneme prachy a teď, jestli se nemýlím, to bude muset rozvést ty lísky, což bude taky... No, jak to dopadlo? Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Měli jsme dohodu, pamatuješ? Pokud se střílelo, dostaneš jen třetinu peněz. No Lukáš, počkej! Co pak to tady máme? Ty jsi řekl, že pokud někoho zastřelím, já jsem nikoho nezastřelil. A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. Tak tohle bude závod. Závod s časem. Aby se mi podařilo rozvést všechny lístky včas. A ten čas myslím, že ještě neběží, takže si můžeme chvíli koupit pivo. Ne, čas běží, ty vole, dělej, běž. Šup tam s tím. No jasně, šup do auta.
A my se rychle musíme podívat na mapu. Pojedeme sem jako první zastávka. Tak jdeme na to, musíme rychle, samozřejmě všude budou určitě fízlové. A budou nás otravovat. Zvlášť se rychlostí. Nevadí, rychle jdeme, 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 jdeme. Šup. Tak na to šlápni, vy to. Tamhle je benzínka, super. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lec. Dělej, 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 dělej. Kde je další? Tady. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malý tajemství. No, jasný. Dělej, dělej. Tak a rychle na druhou. Jedna z šesti. Našílená, tak teď k tý druhý. Pachá stěna. Času máme ještě dost. Ty hlavně neodbočuj doleva. Díky. Tak, ta benzínka je vlevo, myslím. Ano, tady. Ne, taxík pitomej. Hele, mám nějaký lístky na benzín, navíc máte zájem? Jasně, že mám zájem. Tohle trvá vždycky fajn, dlouho. Prosím, no, peníze. Dělej. Jasně, tady. Počkej, další mapa. Další to benzínka. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Jo, dělej. Opomeň na to, protože my jedeme dál. Bacha, chodec. Lápnem na to, Vito, a jedeme doprava. Hezky vybereme zatáčky. Ještě, že máme tohle, tuhle káru, protože s tím, co jsme ukradli bumbrlíkům, to bychom se moc daleko nedostali. Tak, kde už je tady? Tady doleva. No, se krásně vybírají zatáčky. Teď ti dám debila, ty krávo. Hele, nemáte. Tak, další benzínka je zde. Zajímat koupit nějaký lístky na benzín. Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když no, to nikomu. No, to víš, že se to nikdo nedozví. Jasně, tak jsem s tím. Tak dělej, a my jedeme dál a rychle spěcháme. Protože nám zbývají ještě tři benzínky. Máme víc jak polovinu času, tak bychom to mohli stihnout. Doprava. Tak, čínskou čtvrtí. Projedeme. Všechny zatáčky vybereme. A. Docela mě překvapuje, že jsem to ještě nikam nenarval. Jsem to zakřikl, ale mé úžasné řidičské schopnosti to zachránili. Tak, tady je další čtvrtá benzínka. Ta jsem málem nevybral. Tak a teď to vezmeme semhle. Nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, mám zájem, tak dělej, tak nekecej, já vem je. Jasně, tady to je. Díky, kámo, ale zapomeň, že jsi. Udáno. Tak a teď rychle, ta je daleko, ta pátá, ta šestá je taky pěkně daleko, tak musíme pohnout. Takže rychle to tady vezmeme, předjedeme tohle pomalýho šneka. Fízlové, bacha, ať nás nehoněj, to by bylo nepříjemné. Tak. Kolik času? Půlka. To je snad v pohodě.
Další fízlové, rychle jdeme, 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 jdeme. Polovina času uplynula, přidej vy to. Ježiš, kdybych měl si brzdit. Další, opravdu všude jsou policajti. Au, to jsem nevybral. Tohle jsem vybral daleko líp. A tady už je benzínka, super. Hele, nechcete koupit? A poslední je tahle. Jaký lístky na benzín? Jasně. Kde jste je sehnal? I když já to nemusí zajímat. Chytrej chlap. No. Tak jo. No, tak dělej. Naval prachy a jdeme. Doufám, že z toho nebude nějaký průser. Nebude. Ale nebude. No, hlavně mě chyjet, ty vole. Kdyby tak zbytečně nekecali, tak už jsem to měl hotový. Tak a teď tunelem k poslední pumpě, turine. Ježiši. Tak doprava. No tak. A ještě po mě jdou fízlové, no tak to je skvělý. Na závěr budeme mít trošku zrůša. Tak snad se jich zbavíme brzo. No, bomba, super. Hlavně, že nemají naši značku. To by bylo hodně nepříjemný. Tak a do tunelu, tam se nevejdu a hlavně nic nevidím přes tu kapotu. Dobře, ještě, že jsme se jí zbavili. Tak. Kolik času? A ještě máme čtvrt. Tak to je skvělý, to stíháme bez problému. Paráda. Protože benzínová pumpa je tamhle už na dohled. Tak to už můžeme zvolnit. Tak. Hele, nemáte zájem odkoupit poslední benzín. Jasně. Perfektně. Jen si to nesmí nikdo dozvědět, jasný. To víš, že se to nikdo nedozví. Jasně, tak jsem s tím. Fajn, to byla poslední. Aspoň nějaký prachy jsem dostal. Měl bych se vrátit. Super. Tak a my zajedeme k Joeovi, čímž zakončíme tuhle epizodu Let's Play, ne, to jsem nechtěl, Let's Play Mafia 2, kde pak je Joe, tamhle waypoint nepotřebujeme zadat, protože už je zadaný. Tak já vás asi nebudu mučit s celou tou jízdou, protože to je poměrně dlouhá cesta zpátky k Joeovi a je zbytečné, abyste koukali na mě, jak řídím a převážnou dobu toho mlčím. Takže vám děkuji za pozornost. Za pozornost a těším se na příště. Díky, že jste sledovali moje video a já se snad nějak dostanu zpátky k Joeovi. Tak čau.